Kamera? Jede. Ticho, zvuk. Jede. Klapka. Kdybych dnes potrytě. Akce. Já jsem Honza a hraju tady roli kamaráda, hlavní postavy. Tady to je asi moje největší zkušenost, pak jsem hrál komparzu ve filmu Nevinnost, Dřebíka a ještě Metvolu v případě prvního oddělení. Jmenuji se Barbora Přilozníková, v tomto filmu mám roli Agáty, což je trošku pro vyskupy sačí. Přece jenom člověk ví, že pomáhá nějakému projektu. Podle mě epické, že selfie si nedáš. Ano, čaute, já jsem Maťo Bila a jsem produkční tohto filmu. Jsem se představil. Byláku, nebalej se! Tak čau, já jsem Derek a on tu může tady stvárnit hlavní roli Filipa. Protože jsi nějak s tou postavou, s tím Filipem? Právě, že ani ne, já o to je to těší, no. Je to první zkušenost a je prostě takový až moc leklej a skoro paní se doprosil. Nešahaj mi na to, ty vole! To je tvoje čiča. Na mě si vlastně čiču. Tak já jsem Anna a hraju jednu z hlavních postav, Lily. Dokud nevraždí, tak je mi docela sympatická. Já si nedám pivo. A, tak já jsem Tomáš. No, já držím tágo. Probably meant for me.